avoir des crêpes de qualité, je vous recommande d'utiliser du lait entier, non pas... Na přípravu palačinek doporučuji používat co nejkvalitnější suroviny. Mělo by tam být plnotučné mléko a doporučuji také použití piva, které vám umožní docílit lehčích palačinek, které se vám budou sami odlepovat od pánve. Là aussi un secret de chef, employez toujours un peu de beurre. Pas d'huile. To je opět můj trik, já používám výhradně máslo, i když teoreticky by nevadil ani rostlinný olej. Nicméně máslo používám jednak protože jsem Francouz a jednak protože máslo dodá tomu finálnímu pokrmu aroma lískových oříšků. La sauce suzette est une sauce qui est très facile à réaliser, très simple d'utilisation aussi. Les ingrédients sont parmi également les Příprava omáčky suzette je velice snadná. Suroviny jsou také, dá se říct, velice základní suroviny. Jedná se o pomerančovou šťávu, citronovou šťávu, cukr, máslo a samozřejmě likér Grand Marnier. Jsou to tedy suroviny, které jsou dostupné každému a můžete je udělat doma, stejně tak, jako se dělají všude po světě. Můžete například pozvat svoje známé, určitě budou všem chutnat a budou k vám tím pádem chodit častěji. Pour la préparation de la des crêpes en elle-même, une poêle toute ronde suffit. Na přípravu samotných palačinek doporučuji klasickou kulatou pánev. Já používám, samozřejmě potřebujeme nepřilnavý povrch, já používám keramické pánve, které jsou trošku odolnější proti poškrábání, nicméně může to být také pánev teflonová. Pokud jde o přípravu receptu s omáčkou suzette, čili palačinky suzette, tam používám oválnou pánev, která se lépe hodí k prezentaci těch palačinek. Pánev musí mít vysoké okraje, abychom tam mohli dát dostatečné množství právě omáčky suzette. Santé, comme l'on dit en France. À votre santé et à bientôt.